Vítám u dalšího videa, jsem tu společně Zedovi, čau. a vítám vás u dalšího videa z našeho kanálu. Dneska si zahrajeme takovou hru, že dneska si zahrajeme jednu hru, že jeden si zacpe uši a ten druhý mu bude říkat třeba máš něco k jídlu a ten druhý to musí uhádnout. Tak jo. Tak kdo začíná? Tak já se zase pustím. Mám se skej pokojíček. Mám blbý ucho? Ne. Ale to uzná taky. Jo, ale neřekla si to dobře. No, tak teď já. Máš nějaký oblečení? Máš nějaké oblečení? Jo. Ale jiní mají třeba sluchátka nebo tak. Jako, já mám napad. To tě cestou slyším. Bych si tady musel zapnout hymnu, aby jsem tě neslyšel. Ale ne, já si dám sluchátka a já si budu něco poslouchat. Nebo si udělej tady to. Ne, čekej, já budu něco poslouchat. Ne, udělej si takhle tady to, vem takhle a já nic neslyším přes tady to ucho. A teď jde mám telefon. Jo. Tak promiňte za zdržení, já si jenom vezmu telefon. Zatím něco povídej. Jo, a odkaz na její kanál máte v popisku videa. Jinak, kdybyste nevěděli, na čem to natáčím, tak tady, tak tam je Huawei. Už tady je to tlačítko vypnout, když tak. Jinak tady je taková, nevím, co to je. Tak už jsem zase tady, jen si zapnu nějakou Písničku. Máš tam českou hymnu. Česká hymna, ne? Škoda, že ji tam nemáš, protože já bych mi ji potom pustil takové do videa. Jenom si něco najdu jednu moji oblíbenou písničku. Já jdu jenom něco udělat. A já natáčím. Ještě dávno natáčím. Kde je ta písnička? A jsem tady s novým soukromým pánem nějakým a jmenuje se Vojta. Vojto. Jo, čus. Teď přišel na ten nejhorší dobu. Když tady hledá nějakou písničku a ten tady natáčí nový video. A máš pustý Twitchko. Jo. Čau. Čau, ty už natáčíš. Jak to jsem pěkně překlapil. Písničky? Jupi, konečně je tam zap. A Vojta něco hledá na telefonu. A už to možná bude mít.